Milí přátelé, přeji vám hezký večer z Ostravy. Máme před sebou živé vysílání, už druhé, pořadu společně s The Chosen, protože nám zase končí série. Vy, kteří se díváte pravidelně na seriál The Chosen, tak to zcela jistě víte, protože každá série má 8 dílů a my se snažíme kolem toho 8. dílu, tentokrát je to tedy před 8. dílem, ale minule to bylo po 8. dílu, tak vždycky udělat hodinový pořad, který má za cíl především se podívat na to, co jsme prožili, ale úplně především se podívat také na to, jak vy na to reagujete, co to ve vás vyvolává. Protože The Chosen je dělán především proto, aby svým způsobem měnil lidské životy tím, že skrze tento seriál člověk vstoupí mnohem víc do dynamiky Bible. A tohle je ten hlavní smysl. Já jsem si opět pro vás připravil 3 základní scény této série. To znamená, to budou ty scény, na které svým způsobem jste nejvíce reagovali v tom e-mailu, který jsme vám už dlouhodobě dávali před oči thechosen@tvnoe.cz. No a pak máme pro vás připravené také různé zajímavosti. Vy vedle mě také vidíte opět věci The Chosen. Tentokrát jsme si řekli, že bychom těch cen dali víc, a konkrétně 3. Tedy i dneska bude soutěž o čepici s logem The Chosen, protože se blíží zima, o tričko The Chosen, což tentokrát je v takové krásné modré barvě, a také o tuto praktickou tašku. A když na ní šahám, tak můžu říct, že je opravdu z velmi kvalitního a trvalého materiálu. Vy už také vidíte kontakty, které před sebou máte, protože můžete tyhle věci získat jednoduchým způsobem. A to tak, že pošlete SMS-ku na číslo 775 177 377 a odpovíte na tuhle otázku. Otázka zní: kdybyste měli jedním slovem definovat seriál The Chosen, jaké slovo by to bylo? Jinými slovy, jak byste jedním slovem vy sami za sebe pojmenovali The Chosen? Jaký to je seriál? 775 177 377. Už teď vemte mobilní telefony, napište nám na toto číslo, které jsem před chvílí řekl, a ze všech došlých odpovědí vylosujeme na konci pořadu 3, kterým pošleme právě tyto ceny. Minule přišlo kolem 1000 SMSek. Myslím si, že jsme schopni tento rekord překonat. Takže i vy, kteří obvykle nepíšete, vemte mobilní telefon a zkuste vyjádřit. Alespoň tím uvidíme, kolik třeba se dívá diváků. Můžete také psát na e-mail vysílání@tvnoe.cz a tam můžete psát ať už svoje poznámky, dotazy, a ty mi některé přijdou tady přímo do tabletu a můžeme na ně reagovat. A budete-li chtít, můžete také zavolat na telefonní číslo 595 177 377, spojíte se s redakcí, no a případně vás připojí sem ke mně. Takže to jsou věci, které nás čekají. No a já bych na úplný začátek přečetl jeden e-mail, který mě udělal velkou radost. Dobrý večer, mám 3 děti. Moje dospělá dcera začala sérii sledovat, přestože nikdy nečetla Bibli. Díky tomu se přiblížila k Ježíši a začala měnit samu sebe. Zjemněla. Plakala už při 1. dílu. Podívala se na všechny a já jsem vděčná, protože moje víra nestačila na to, aby jí předala svou lásku k Bohu. Díky této sérii mohla vidět Boha po svém a znovu. Zažila své vlastní očištění. Druhý zázrak byl můj syn. V těžké osobní krizi začal sledovat sérii v němčině. Vždycky mě poslouchal jen napůl, když jsem mluvila o Bohu. Teď uznal, že to, jak je série natočená, je fantastické. Velmi ocenil herecký výkon Jonathana Rumieho. Modlím se, aby dokázal ve své krizi využít to, co pro něj bylo osobně důležité. A pozdravuje vás také moje 9letá vnučka Bianka, ze kterou jsme sledovali celou sérii. Píše nám divačka Alžběta z Německa. Moc děkujeme za tento e-mail, no a já během tohoto pořadu budu číst i mnohé další.
Máme před sebou první video a nutno říct, tedy ukázku ze seriálu The Chosen, konkrétně z 2. epizody. A je to scéna, na kterou jste reagovali, zdá se mi úplně nejvíc. Je to scéna s malým Jakubem, kdy přichází za Ježíšem a ptá se ho, proč Ježíš neuzdravil malého Jakuba, když po něm chce, aby on uzdravoval další. Pojďme se na to podívat. Mistře. Malý Jakube. Máš na mě chvilku? Jistě. Víš, já... Odpusť mi, nevždy umím sebevědomě mluvit. Pomalý k řeči. To je skvělá vlastnost. Chtěl jsem se na něco zeptat. Prosím. Posíláš nás ven se schopností léčit nemocné a chromé. Alespoň tak se to říkal. Ano. Takže mi chceš říct, že mám schopnost léčit. Odpusť mi jen. V mém stavu mi to připadá obtížné, když jsi nevyléčil mě. Chceš být uzdraven? Ano. No samozřejmě, jestli to je možné. Viděl jsi dost, abys věděl, že ano. Tak proč si to neudělal? Protože ti věřím. Cože? Malý Jakube. Drahý malý Jakube. Potřebuji, abys mě pozorně poslouchal. Protože to, co ti řeknu, určuje celý tvůj život až doteď a bude určovat i jeho zbytek. Rozumíš mi? Z otcovy vůle tě mohu vyléčit. I hned. A měl bys co vyprávět, že? Ano, že konáš zázraky. To je dobrá historka. Ale jsou tu desítky dalších, kteří ji mohou vyprávět. A bude jich mnohem víc, možná i tisíce. Ale pomysli, jaký příběh máš ty, zvláště na nadcházející cestě, když tě nevyléčím. To, že umíš, Jakube, chválit Boha navzdory svému neduhu. To, že se umíš zaměřit na to, co je důležitější než tělo. Jak ukážeš lidem, že umíš být trpělivý i se svým utrpením tady na zemi, protože víš, že tě čeká věčnost bez utrpení. Ne každý tohle správně chápe. Kolika lidem si myslíš, že bychom tohle s otcem svěřili? Není jich mnoho. Jenže ostatní jsou o mnoho... Jsou o mnoho co? Já nevím, silnější. Jsou v tom lepší. Jakube, mám tě rád. Ale tohle už nikdy nechci slyšet. Vím, jak snadné je říct z písni Davidovou, že jsem podivuhodně utvořen. Ale to mi to příliš neulehčuje. A v téhle skupině mi to neuleví od pocitu, že jsem jen přítěž. Přítěž? Za prvé, je mnohem snazší vypořádat se s pomalejší chůzí, než se Šimonovým temperamentem. Věř mi. Jsi rychlý? Vypadáš dobře při chůzi? Možná asi ne. Ale o tyhle věci otec opravdu nedbá. Uděláš pro mě víc, než o čem se většině lidí snilo. Mnoho lidí potřebuje uzdravit, aby ve mně věřili. Nebo protože jejich srdce jsou nemocná. Ale tebe se to netýká. A mnoho je uzdraveno, nebo není, protože otec v nebi pro ně má plán, který může být záhadný. A pamatujme si, co řekl Job. Hospodin dal, Hospodin vzal.
Požehnané je jeho jméno. Až opustíš tuto zemi a setkáš se s Otcem v nebi, kde, jak slibuje Izajáš, poskočíš jako jelen. Velká bude tvá odměna. Jen vydrž o trochu déle. A až zjistíš, že nacházíš skutečnou sílu díky své slabosti a že konáš velké věci v mém jménu, tomuhle navzdory, tvůj příklad přetrvá generace. Chápeš to? Ano. Děkuji, mistře. Muž jako ty uzdravuje druhé. To bude pohled. Nemůžu se dočkat, co nám povíš po návratu. Šalom, můj synu. Šalom. A Jakube, nezapomeň. Budeš uzdraven. Je to jen otázka času. Ano. Šalom, můj synu. Šalom. Přátelé, mnozí z vás, nebo možná z nás, si neseme nějaký handicap. Nejsme dokonalí, často to na sobě cítíme. A proto si myslím, že tato scéna rezonovala s mnohými z vás. A já jen namátkou přečtu několik málo vašich reakcí a jejich mnohem víc, protože na ten e-mail thechosen@tvnoe.cz v této chvíli máme zhruba 230 e-mailů za celé ty dvě, respektive 3 série. A mnohé z nich jsou opravdu silné. Moc vám za ně děkujem. Paní Zdeňka píše, ve 3. sérii mě aktuálně velmi zasáhl hluboký dialog Ježíše s malým Jakubem a jistě nás takových je mnoho. Jakoby zde odpovídal všem, kteří těžce bojují s nějakým vlastním omezením. A při různých příležitostech si můžeme znovu vybavit Ježíšův láskyplný pohled, který nám je skrze jeho představitele v seriálu nezapomenutelně zprostředkován. A do jeho odpovědi na Jakubovo hořekování, že není jako ten nebo onen, a porovnání se s druhými si dosadit svoje jméno. Zdeňko, Kateřino, Jane, Martine, mám tě rád, ale tohle už nikdy neříkej. Další reakce. Poslední díl The Chosen mnou dosti otřásl. Svatý Jakub menší, handicapovaný a snad nejméně věřící ve své schopnosti ze všech apoštolů. Zoufá si do doby, než mu Pán sdělí, že jeho otec má s ním úmysly nestavějící na jeho kondici. V tu chvíli jsem se rozplakal. Ve své profesi jsem celoživotně pracoval poctivě s nadstandardním nasazením, obětoval jsem jí kus toho, co nebylo moje. Výsledek vlivem okolností neuspokojivý, což jsem nesl úkorně. A náhle mi došlo, že nám Pán sice odepře něco nárokovatelného, jenže nám to bohatě vynahradí, anebo už dávno předtím vyrovnal v oblasti, se kterou nekalkulujeme, píše pan Radovan. A úplně poslední, jedna scéna pro mne byla zvláště silná, rozhovor malého Jakuba s Ježíšem. Jakub se zde ptá Ježíše, jak on sám s vadou chůze může uzdravovat. Při následném rozhovoru jsem měla pocit, že já se svým tělesným handicapem jsem na místě Jakuba a Ježíš odpovídá na mé otázky. Tuto scénu jsem si natočila na mobil, abych ji měla vždy při ruce, píše paní Bernardeta. Jak jsem říkal, mnozí z vás se najednou vidíte na místě těch, kteří s Ježíšem mluví. O to jde. To je i dynamika Bible. Tam nám to jde ale mnohem hůř. A seriál The Chosen nás vtahuje do logiky písma svatého, protože Bible je o nás. My jsme hlavní aktéři ve vztahu s Bohem. My jsme si říkali, že 9minutové video je docela dlouhé. Přesto jsme se rozhodli ho dát. Proč? Protože je to video, ve kterém herec, který hraje Jakuba
nebo Malého Jakuba Jordan Walker Ross popisuje, jak už jsem vám říkal v komentáři, jeho tělesný handicap a jak hraní v seriálu není pro něho jenom herecký výkon, ale mění mu život. Pojďme se teď spolu na to podívat. Dallas se mě před nějakou dobou zeptal, jestli bych chtěl být uzdraven, kdybych měl tu možnost. A i teď, když o tom mluvím, mi běhá mráz po zádech. Když za mnou Dallas přišel a zeptal se, jestli bychom mohli udělat mé vlastní postižení součástí postavy, bylo to vzrušující a zároveň děsivé. Jako herec najednou vidím, že příběh Malého Jakuba má o něco větší hloubku než původně. Už to není jen ten šťastný pomocník, vidíte, že se pod povrchem děje něco víc, i když to bylo jen jako postava. Bylo děsivé vědět, že odhalím věc, kvůli které jsem měl největší nejistotu. Nikdy jsem veřejně nemluvil o tom, jak špatně jsem se cítil sám se sebou, nebo jak nejistý jsem byl kvůli svému postižení a kulhání. Narodil jsem se o 2 měsíce dřív a jako dítě jsem měl hodně zdravotních problémů. Mám mozkovou obrnu a skoliózu, stejně jako velmi silné astma. Do svých 10 let jsem měl 6 velkých operací. Když jsem byl v pubertě, šel jsem na střední školu a jednoho dne mě jeden kluk pozval, abych s ním a jeho kamarády šel na oběd. Když jsem s ním jedl, ptal se, co rád dělám, a tehdy jsem hrál hostující roli v jednom pořadu na Nickelodeonu. Ve Walker Texas Ranger a pár menších věcí a on řekl, ach, nevěděl jsem, že tam pouští mrzáky. A tehdy mě to zasáhlo. Říkal jsem si, on se mnou nechce kamarádit, on se mi vysmívá. A tehdy jsem to začal vnímat jako něco, za co bych se měl stydět a něco opravdu špatného. Pak si toho všimli další děti a začali se přidávat. Pak to přešlo k fyzickému napadání. Dostával jsem se do rvaček a nakonec jsem jedl oběd mezi prodejními automaty. Byla tam malá skulina, do které jsem se mohl vtěsnat a pak jíst svůj sendvič, abych byl schovaný. Škoda na mém sebevědomí a sebehodnotě už ale byla napáchána. Nějakou dobu jsem bojoval s depresí a sebevražednými sklony. Měl jsem pocit, že mi byl dán tento dar a vášeň pro herectví z nějakého důvodu, ale pak jsem měl pocit, že jsem zároveň dostal kletbu, která mi zabrání, abych někdy využil svůj herecký potenciál. Můj vztah s kolegy z natáčení je tak silný a hluboký, že nic není zakázáno. Cítím, že s nimi můžu mluvit a s čímkoliv se jim svěřit. Ta scéna byla katalyzátorem, abych začal mluvit o svých nejistotách. To vedlo k tomu, že jsem začal svůj podcast Co tě brzdí, kde o tom neustále mluvím a mluvím s ostatními o jejich nejistotách. To vedlo k tomu, že Deadline napsal článek o mě jako o postiženém herci v Hollywoodu a o mé postavě v seriálu. Ta scéna byla velkou součástí mé vlastní cesty. Why hasn't he healed you? How do you watch all these healings today? Does it bother you? Když přijde na víru a uzdravování, je to komplikovaný vztah mezi těmito 2 věcmi. Věřím, že existují zázraky, které se staly, ale vím, že je také mnoho lidí, ať už mají silnou víru nebo ne, kteří nejsou uzdraveni. Mnoho dětí trpí nemocemi nebo umírá v mladém věku. Nebo můj dědeček, který před pár lety zemřel, byl celý život doktorem. Zasvětil svůj život uzdravování ostatních a pak mu byla diagnostikována nemoc, která postupně za 20 let úplně ochromila jeho tělo. Ale nikdy neztratil úsměv. A pokud by to záleželo na víře nebo na tom, jak dobrý byl křesťan, byl by nejlepším kandidátem na uzdravení, ale uzdraven nebyl. Byl jsem naštvaný, že tím vším musel projít, protože to byl nejlepší člověk, kterého jsem kdy poznal. Ve scéně, kde nás Ježíš spojuje do dvojic a posílá nás uzdravovat, jsem se snažil být v daném okamžiku jako malý Jakub a poslouchat to jeho ušima. Když nám Pán Ježíš říká, že budeme uzdravovat lidi a říká to několikrát, pokaždé, když to zmínil, cítil jsem jako malý Jakub stále větší a větší vztek. A nečekal jsem, že v té scéně budu cítit vztek. A jedna věta zvlášť, když Ježíš říká, že nikdo z vás není tím, čím byl, to mě také velmi rozlobilo a vyvolalo ve mně zášť, protože jsem si vzpomněl, jak jsem to slyšel a myslel si, možná už nejsou výběrčí daní nebo zeloti, ale já jsem pořád stejný. Oni mohou změnit svou profesi, ale já nemůžu změnit to, jaký jsem. Byla to opravdu zajímavá zkušenost cítit to, protože jsem to vůbec nečekal. To také ovlivnilo, jak začnu scénu s Jonathanem. Do té scény s Ježíšem budu muset vstoupit dost naštvaný, což bude zajímavá příležitost prozkoumat a prožít určité emoce.
forgive me. I just find that difficult to imagine with my condition, which you haven't healed. Mnohokrát v minulosti, dokonce i nedávno, jsem cítil ten hněv a hořkost. Mám možnost to všechno znovu prozkoumat při natáčení této scény s Jonathanem. V podstatě se mu postavím a řeknu, víš, chceš po mně, abych uzdravoval lidi, ale sám jsem ještě nebyl uzdraven, to mi nepřipadá spravedlivé. Mít možnost to vyjádřit v tom kontrolovaném a bezpečném prostředí bude podle mě jako jít na terapii. A nemůžu se dočkat, protože si myslím, že to bude velmi silná scéna pro mnoho lidí. I know how easy it is to say the Song of David, that I fearfully and wonderfully made. But it doesn't make this any easier. And in this group, it doesn't make me feel like any less of a burden. Často jsem se cítil jako břemeno, takže to pro mě bylo velmi osobní, když to malý Jakub říkal Ježíši. To mi pomohlo cítit se trochu méně osamělý, protože je to něco, s čím jsem také vždy bojoval. Takže když jsem to mohl vyjádřit jako malý Jakub, opravdu mě to hluboce zasáhlo. Můžeme tyto situace využít k tomu, abychom inspirovali ostatní. Je tam sekvence, která ukazuje všechny apoštoly, jak uzdravují lidi, kážou a cestují na svých misiích. Malý Jakub skutečně někoho uzdraví. I teď, když o tom mluví, mám husí kůži. Je to obrovský okamžik pro malého Jakuba a jeho cestu. Myslím, že začíná chápat svůj účel a to, že skutečně někoho uzdraví, bude jeho prvním krokem k naplnění svého poslání. Obraz někoho s postižením, kdo uzdravuje jiného člověka s postižením, bude také velmi silný, protože to vyžaduje zvláštní druh víry. Myslím, že malý Jakub je na začátku té cesty a myslím, že to bude opravdu silné pro mnoho lidí a vím, že i pro mě. Jsem vážně nadšený, že dnes začneme točit tuto scénu. Dallas se mě před časem zeptal, když si původně pohrával s myšlenkou, že to udělá součástí mé postavy, jestli bych chtěl být uzdraven, kdybych měl tu možnost. Tehdy bych upřímně asi chtěl být uzdraven, protože jsem se ještě nedokázal mít rád, ani se přijmout takový, jaký jsem. Možná jsem stále občas nejistý, nebo se občas cítím špatně sám se sebou, nebo se tyhle pocity čas od času objeví. Ale upřímně, v této fázi svého života bych už nechtěl být uzdraven, protože cítím, že je to skoro jako zodpovědnost využít to k pomoci ostatním. A protože jsem si uvědomil, že to dokážu, víš, je to ta slavná věta ze Spidermana, s velkou mocí přichází velká zodpovědnost. Mám pocit, že tohle je teď taková moje síla, protože jsem na vlastní oči viděl, jak jen mluvení o mých zkušenostech může pomoci ostatním. Hraní malého Jakuba mě to naučilo. Teď za mnou lidé pořád přicházejí a nejen, že mi děkují za to, že jsem součástí seriálu, ale také mi říkají, byl jsem těžce šikanován kvůli své skolióze, když jsem byl dítě. Najednou už nejsou jen fanoušci, ale sdílíme spolu hluboké a osobní spojení. A když vidím, jak moc mě moje děti milují, nechtěli by, abych chodil jinak, protože jsem jejich táta a takhle jejich táta chodí. Kdybych najednou vyrostl o 30 cm a začal chodit takzvaně normálně, bylo by to divné. Chtěli by svého tátu zpět a pokud mě mohou milovat a přijmout takového, jaký jsem, proč bych se nemohl milovat a přijmout sám? Uvědomil jsem si, že všichni moji kolegové z natáčení mě také milují, jaký jsem, a nechtěli by, abych byl jiný. Jde jen o to naučit se milovat ty věci na sobě, které bys miloval na někom jiném. Kdybych znal někoho, kdo kulhá, nikdy bych na něj nepohlédl a neřekl, to je nechutné, nebo to je divné. Snazší je to ale říct, než udělat. Na mě osobně tohle video velmi zapůsobilo. Ten Jordan Ross, jak se jmenuje ten herec, mluví o svém postižení. Jinými slovy, seriál The Chosen přímo působí do jeho života. A to je jeho smysl, jak už jsem říkal. Jenom chci připomenout, že zde máme také 3 ceny, čepici, tašku a tričko. A to můžete vyhrát, když napíšete SMS-kou na telefonní číslo 775 177 377 a napíšete odpověď na otázku, kdybys mohl definovat jedním slovem seriál The Chosen pro tebe, jaké slovo by to bylo. Napište nám to slovo, pošlete nám SMS-ku, minimálně pokud nebudete vylosováni na konci pořadu, budeme vědět, kolik lidí sleduje tento
pořad. Pojďme na další téma. A to téma je nesmírně důležité, protože kromě samotného natáčení seriálu ještě existuje jedna společnost, která se jmenuje Come and See, tedy Přijď a viď, by se řeklo, a ta má za úkol dostat seriál do celého světa, konkrétně až přeložit ho do 600 jazyků, tedy do 98% populace planety Země, což je samozřejmě velký projekt, ale zdá se, že se to daří. Protože když jsem se díval v této chvíli, kolik má třeba první série titulků a dabingů, tak je to 48 dabingů a 67 titulků. To znamená tedy jazyků, do kterých to je přeloženo, už je to přes 100. No a my vám chceme pustit vlastně krátké video, nebo 2 spíše, které se objevily na sociálních sítích, proto svým způsobem omluvte sníženou kvalitu, ale emocionalita je obrovská. Neboť to první video je z Madagaskaru, kde seriál The Chosen, konkrétně 3. epizodu první série Ježíš a děti, sleduje na takovém malém stadioně 3000 sirotků. A prezident Madagaskaru přímo se zasloužil o to, aby The Chosen byl nadabován jako první seriál, americký seriál vůbec v historii Madagaskaru a aby se dostal mezi všechny lidi této země. No a druhé video je také emotivní a to je krátká ukázka z kolumbijského vězení, což je velmi těžká věznice a tam vězňové tento seriál sledují. Pojďme se na to podívat. Porque yo te he redimido. Te he llamado por tu nombre. Tú eres mía. Jděte do celého světa a hlásejte evangelium, mě napadá, když se dívám na tyto záběry. To je nakonec i smysl misií. A dneska je misijní neděle vlastně. Tak jenom krátká ukázka, že se to vlastně i daří, že se jde až na místa, kam se normálně člověk nedostane. Pojďme na téma další. A tím je druhá ukázka právě z 3. série a to je ukázka z 5. dílu. Opět epizoda, ve které se staly 2 velké zázraky. Jeden je uzdravení Jairovy dcery a druhý, a na ten se podíváme teď, je uzdravení ženy trpící krvotokem, které vymysleli vlastně tvůrci jméno Veronika. To není biblické, to v Bibli nenajdete, ale nějak se jmenovat měla a musela vlastně. Pojďme se podívat na ten zázrak a pak se podíváme na vaše reakce. Prosím, promiň, zkus to zítra. Ne, prosím, jen okamžik, jen jeho oblečení. Vrať se. Prosím, to je dítě. Ježíš, prosím, pomož nám. Potřebuju ho. Tak určitě nechte ho projít, prosím. Co se stalo? Co je? Kdo se mě dotkl? A všichni zpátky. Ustupte. Na něco se ptám. Kdo se mě dotkl? Mistře, vidíš, jak se na tebe tlačí zástup a ty se ptáš, kdo se tě dotkl? Snad všichni. Někdo se mě dotkl. Poznal jsem, že ze mě vyšla síla. Ať to byl kdokoliv,
Ať vystoupí. Učiteli, Já to byla. Dotkla jsem se tvého oděvu, jen třásně, přísahám. Nejsi nečistý. Proč mého oděvu? Promiň, vím, že jsem se měla dovolit. Ale kdyby ses mě dotkl, podle zákona bys byl rituálně nečistý. Byla jsem nemocná. Byla jsem 12 let nemocná. Krvácela jsem a nikdo to nedokázal zastavit. Ale věřila jsem, že když se dotknu kusu tvého oděvu... A měla jsem pravdu, děkuju. Kdo ti řekl, že uzdravuji? Muž od rybníka. A měl pravdu. Nekrvácím. Má dcero. Už nejsem ničí dcera. Zvedni hlavu. Ano, jsi. Dcero. Neuzdravila tě část mého oděvu. Stalo se to v tu chvíli, cítila jsem to. Já vím, ale nebylo to tímhle. Byla to tvá víra. učiteli, krvácela tak dlouho. Můžeme ji vzít Ona je čistá. Přinesl jsi mi požehnání. A já vím. Má dcero, já vím, že to pro tebe byl těžký boj. Musíš být vyčerpaná. Odejdi v pokoji. Tvá víra tě zachránila. Kéž bych tu mohl zůstat déle. Ale musím se něčemu věnovat. Někomu, kdo má víru jako ty. Ale jsem moc rád, že jsme se našli. Musíš být vyčerpaná. Tvá víra tě zachránila. Jdi v pokoji, zvedni hlavu. To jsou všechno věci, se kterými se opravdu můžeme velmi identifikovat. My už taky víme, když jsme to možná teď viděli podruhé, že se dotkla té Ježíšovy třásně a víme, že ta třáseň se jmenuje cicit, že součet těch písmen je 600, má celkem 613 plus spolu s uzly a těmi tkaníčkami. No zkrátka, seriál The Chosen nás také vzdělává a myslím si, že to je velice důležité. Proto nakonec vyrábíme i ty komentáře, aby jsme se dostali ještě hlouběji, tedy kam až je to možné. Vaše reakce. Vysílání z 21.9., což jsme vysílali přesně tuhle epizodu, mne opět dostalo krvotok. Až do zhlédnutí pořadu jsem jej chápal jako něco nepříjemného, vysilujícího, limitujícího. Nikdy mi nedošla realita totální exkomunikace a z ní vyplývajícího zoufalství. Psanec ve vlastní komunitě, který se přitom ničím neprovinil, píše pan Radovan. Myslím si, že tak to je, že najednou my díky sledování seriálu se dostáváme do kontextu a že vidíme, jak ty scény mohly vypadat. Oni takhle asi nevypadaly přesně, ale že se najednou můžeme opravdu porozhlédnout a když se tohle čte třeba v kostele potom, nebo si to najdeme v Bibli, tak najednou se nám začne před očima rozehrávat úplně jiná scéna, než když třeba se na seriál nedíváme, nebo si to jenom představujeme. Přečtu ještě jednu reakci, ne konkrétně na tuhle scénu, ale obecně na ten seriál.
Vyrůstala jsem ve věřící rodině, chodila do náboženství ještě v době hluboké totality. Bibli jsme doma nikdy nečetli, takže evangelia jsem znala jen z kostela. Přiznám, že jsem neměla potřebu je studovat, rozjímat nad nimi, jak se doporučuje. Dokonce jsem si v minulosti myslela, že mi stačí věřit v Boha, modlit se a dodržovat nějaká mravní a církevní pravidla. Teprve posledních asi 15 let zaznamenávám i díky vaší televizi více a hlouběji a snad i pravdivěji, že věřím jinak než za svého mládí. A teď příběh Ježíše a lidí kolem něj se mi zjevil díky seriálu The Chosen v úplně jiné dimenzi. Musím přiznat, že jsem v minulosti měla prachbídnou představu o znalostí, o Židech, Římanech, farizejích, zákonnicích, zélotech, příběhy v seriálu o Máří Magdaléně, její uzdravení, Matouš, jeho povolání, Nikodém, jeho noc, první zázrak, proměna vody ve víno a tak dále. Mě hluboce zasáhly, jsou geniálně zpracované a tak dále. Píše nám Kánoe Marcela z Uherského Hradiště. A tohle je vlastně model reakcí, které píšete mnozí z vás. Dlouho něco a teď něco jiného. Zkrátka, tenhle seriál působí opravdu mocným způsobem. No a já vám za chvíli sdělím také, že u tohoto seriálu to také neskončí. Každopádně pojďme na nové téma. Jak když jsem se probíral různými videi, a těch videí je spousta, tohle mě velmi zaujalo. Dívejte, seriál The Chosen totiž je lidsky vyrobený seriál. Jo? To není slovo boží, to vy víte, teda doufám, že to víte. A Jonathan Roumie není Ježíš, jo? To taky víte, jakkoliv si ho můžeme zpřítomňovat a tak dále. A ten seriál se někde natáčí. A my vidíme doposud často jenom přímo ty scény. Ale myslím si, že by bylo velice užitečné, a to video teď vám pustíme, udělat přelet nad různými místy, kde se seriál točí. A vy uvidíte obrovský komplex, konkrétně 2 komplexy, kde se seriál natáčí, uvidíte tam ty místnosti, dokonce uslyšíte uvnitř té místnosti originálního herce, protože my to máme v dabingu, ale uslyšíte také originální slova. Natáčí se to konkrétně ve 3 lokacích, je to v Texasu a je to jedna vesnička Kafarnaum udělána, pak je to zase v Utahu a tam je vybudováno město Jeruzalém, to tady neuvidíme, ale uvidíme tady zase Texas, Camp Hoblitzer a to jsou venkovní scény a také jezero Genezarecké. Víte co, pojďme se podívat, nechte se unášet 3 minuty přeletem nad lokacemi a schválně vzpomínejte, co se na těch nebo v těch lokacích odehrávalo. Let's get Jonathan to hair and makeup. Hey, right now we are on the set of The Chosen. And we're about to head into the wardrobe department and see what they're doing today. Let's go. You're not getting it. Got it. Let's go, baby! Come on! Yes! Let's go! I won't make you do anything. But my father, on the other hand. I don't know what that means, but let's leave on a high note. I don't understand. I'm going to go home to Nazareth for a time. And while I'm there, I'm sending you out in every direction, 2 by 2. Songs of anguish. I'm Jairus. Nice to meet you. I have no choice but to follow the law of Moses. I am the law of Moses. I own nothing above Rome. That's what I want to work for.
One thread. Just the edge. Only a thread. All right, I'm sorry. A scourge of false prophecy has bedeviled our people and is diluting our faith. Nice. Oh. Shalom. Jesus. Zebedee. Shalom. Shalom, shalom. Copy that. Headed there now. Are you afraid to ask for healing? Yes. Do you have faith that I can heal? Make my cousin what you have seen and heard here today. After that, the end of it. All right, here we play. Okay, here we go. And background. And action. Možná, že teď si člověk uvědomí, jak rozsáhlý projekt to je. Ostatně teď právě bych chtěl oznámit něco, co tvůrci seriálu The Chosen oznámili před pár týdny, možná 1-2 týdny, nevím přesně. První věc se tedy netýká tohodle, ale je to pro nás velmi důležité, protože z největší pravděpodobností, 90%, budeme pokračovat ve vysílání seriálu The Chosen na našich obrazovkách, konkrétně 4. sérii. Z největší pravděpodobností, znovu říkám, se tak stane za 14 dnů, a to konkrétně 2.11. ve 22 hodin, kdy bude první díl 4. série. Ale vlastně bychom rádi, aby takový ten hlavní vysílací čas byl přesunut na neděli na 20. hodinu 5. minutu. Takže si zapište do svých kalendářů 2.11. 22 hodin bude první díl 4. série nebo v neděli ve 20.05. A také se pokusím vyrábět další komentáře. Takže můžeme pokračovat také vaším přispěním a v to finančním přispěním a taky vidíme, jak je to pro nás důležité nebo pro vás důležité, že se snažíme objednávat a vykomunikovat další díly. Nicméně už je natočená také 5. série seriálu The Chosen. Ta se uvede do kin pravděpodobně na Velikonoce roku 2025. Tahle ta série se zaměří na svatý týden. Vy teď vidíte vlastně takovou tu základní fotografii poslední večeře a bude to směřovat až k Ježíšovu ukřižování. Ale nebude to přímo o Ježíšově ukřižování, protože o něm bude 6. série. Tvůrci totiž posouvají to vydání právě na Velikonoce, aby ji mohli vydat z více jazykových verzích a aby se každý rok už mohla ta série nová vydávat na Velikonoce. Tedy 6. série se vydá na Velikonoce v roce 2026 a bude to právě o ukřižování Ježíše Krista. To bude vlastně ty všechny věci, které s tím souvisí. A 7. série seriálu The Chosen bude se zaměřovat na zmrtvýchvstání a život Ježíše jako zmrtvýchvstalého ještě mezi apoštoly. Nicméně tvůrci oznámili, že vytváří něco jako The Chosen Universe, což znamená vesmír The Chosen, a jdou do velkých a odvážných projektů, neboť se to stává fenoménem světovým. Tedy vzniknou 3 série, a to po skončení vysílání, respektive těch sérií The Chosen, tak vzniknou 3 série o Mojžíšovi. Vy teď ostatně uvidíte takový ten základní obrázek z toho uvedení Book of Moses, takže tam bude 5 knih Mojžíšových, který podobným stylem nám ukáží Starý zákon. Vznikne také kniha Skutků apoštolů, to se jmenuje The Way of the Chosen, to znamená Cesta vyvolených, a budeme pokračovat v tom, jak se rodila první církev. Tady nevíme počet epizod, ale bude to zkrátka, jak už jsem říkal, na to, jak se vyvíjelo po Ježíšově na nebe vstoupení církev. Uvidíme také sérii
konkrétně 1 o 8 epizodách o Josefovi, což je zase velký starozákonní člověk, takže tohle bude další velký projekt seriálu The Chosen. A myslím si, že obrovská pecka je, že tvůrci se na základě té 3. epizody 1. série Ježíš a děti rozhodli, že tohle převedou do animované podoby. A Joshua a Abigail, což byly ty 2 hlavní postavy, které vystupovaly v této epizodě, se stanou protagonisty The Chosen Adventures. Vy to teď vidíte, jak to asi bude vypadat. Bude to seriál právě těch 9letých hlavních hrdinů a oni s Ježíšem budou zažívat různá dobrodružství. To bude několik sérií určených pro děti. Myslím si, že se máme na co těšit a úplně poslední, a je to spíš taková třešnička na dortu, ještě bude uvedena takzvaný Chosen in the Wild, tedy Chosen v divočině. A to bude o hercích, kteří hráli Matouše, Máří Magdalénu a Ondřeje a ti půjdou s tímhletím borcem, kterého teď vidíte, do divočiny a tam budou zažívat různé dobrodružství a budou vyprávět o své víře. Tedy máme se na co těšit, je toho opravdu spousta. Už to není jenom seriál o Ježíšovi, který se dokončí a myslím si, že to bude skvělé, ale je to mnoho dalších záležitostí, které díky tomu, pokud to bude fungovat podobně, tak můžeme se dostat opravdu do dynamiky Bible i Starého zákona, ale také k tomu sledování pozvat malé děti. Tak tolik. No a pojďme teď na už úplně poslední téma a to je téma Petr a Edina. My si pustíme jednu z jejich scén. Edeno, kde jsi? Pojď sem na chvilku. Pamatuješ si Šulu? To je jedno. Představ si, že ti chlapi byli Ondřejovi kamarádi. Víš, ptal jsem se na věci, které může vědět jen ten, kdo Ondřeje zná. A vyšlo to. Pak se najednou na náměstí objevil Ježíš a uzdravoval spousty lidí a ty Janovi učedníky taky odněkud znal. Oni chtěli vědět, jestli je skutečný, což je divný, když uvážíš, co právě viděl. Potratila jsem. Cože? Ty jsi to nevěděl. Řekni to znovu. Naše dítě. Ty jsi byla těhotná? Byl jsi pryč, když jsem zjistila. Ne. I když jsem potratila. No a nepřepínala ses? Ne. A tohle nebývá důvod. Proč jsi mi to neřekla? Protože jsem tě nechtěla rozptylovat. Nechtěla jsem, abys litoval svojí volby, protože co může být důležitější, než... Myslela jsem, že si to nechám pro sebe. Ale nenapadlo mě, že to bude tak dlouho bolet. Edeno, už tolik týdnů. Vidíš, měla jsem pravdu. To, jak k tomu přistupuješ. Já mám právo truchlit pro svoje dítě. Já vím. Nevím, co na to říct. Ne, správná odpověď zní, že to máš říct manželovi. Jsi naštvaný, že se to stalo, nebo že jsem to nezvládla, jak jsi chtěla? Nejsem naštvaný. Jsi naštvaný, vidím. Jsem naštvaný. Chovala ses, jako bych udělal něco špatně. Neměl jsem tušení, co se děje. Nechal jsem si poradit od Římana. Co jsem udělal špatně? Neudělal jsi nic. Cože? Nic jsi neudělal. Na nic ses neptal. Přišel jsi po takové době domů a ani ses nezeptal, jak mi je. Nenabídl jsi mi pomoc s ničím, jen si šel spát. Poslala jsi mě spát. Ano, brala jsem na tebe ohledy. Dokazovala jsem ti svou lásku, i když jsem trpěla. Netušila jsem, že půjdeš spát a druhý den jsem vtrhnou chlapci. Řekla jsi, ať jdu spát a já měl číst tvé myšlenky? Číst moje tělo ti vždycky šlo. Občas by bylo fajn, kdybys četl i mysl. To není fér, jestli to nevíš. Vím, že to není fér. A že nemám vždy pravdu. Vím, že mě rozhodila ztráta mého. Vyčítáš mi tu cestu. Podsouváš mi, co jsem neřekla. Ale měla jsi to v hlavě. Neptej se mě na to. Omlouvám se. A omlouvám se za všechno. Nikdy mě neměl povolat.
Vidíš, přesně tohohle jsem se bála. Na cestu do Cezareje s Jidášem. Ježíše, do toho netahej. To je mezi námi. Není to jeho problém. Ale on je Mesiáš. Když to není jeho problém, no tak čí? Ty utěšuješ mě? Měla jsem na žel víc času. Proč se to stalo takhle? Nechápu to. Proč? To se ptáš špatné osoby. Přátelé, tahle scéna a několik dalších v mnohých z vás vyvolala obrovsky silné reakce. Neboť téma potratů, téma věcí, které si necháváme v sobě a nejdeme s tím ven, odžíváme si to, je obrovsky silné. Já bych chtěl přečíst 2 maily, u jejíž autorek jsem se přímo i ptal, jestli můžu vůbec přečíst, neboť se mě velmi dotýkají. Nechtěla jsem nikdy a ani nikdy nikomu neřekla, ani vlastní mamce, manželovi, knězi, prostě nikomu. Nešlo to. Někdy člověk prostě oněmí. To, co Edeně, stalo se mi 2krát, vždy spontánně. V rámci oněch 12 kritických týdnů, při 1. a 3. graviditě, děti tedy máme 2, ne 4. Pán mi dal obrácení a vysvobození velmi rychle. Nebrala jsem to kupodivu jako obvykle, jako svou největší tragédii a životní prohru na schvály zlého. Brala jsem to jako boží, jeho vůli a s vírou a s důvěrou to beru tak, že moje 2 děti, nebo naše 2 děti, sice nejsou s námi přímo, ale jsou u svého nebeského tatínka a maminky a mají se z nás vlastně nejlépe. A stále jsou součástí naší rodiny, jsem tak více propojena, jsem si skrze ně blíž s Otcem, Synem, skrze Ducha Svatého, taky s nebeskou maminkou. A druhý, chvála Kristu, přiznám se, že epizoda Čistý, 2. část mě zatím oslovila nejvíc i tím komentářem otce Libora. S emocemi Edeny jsem se naprosto stotožnila, prožívala jsem je za svůj život 4krát. Kolem mě bylo plno uzdravení, podobných případů se šťastným koncem a my máme v nebi 4 andílky. Bylo hodně těžké to přijmout a dál věřit v boží lásku. Pak přišla další krutá rána, kdy se ukázalo, že náš osvojený syn je těžce handicapovaný, má těžkou formu autismu a kombinované vady a před 3 lety náhle úplně a nevratně oslepl. Nevidí ani světlo a tmu, je v paliativní péči. Vyčítám si, že kdybych měla větší víru jako Veronika, tak by Pán Ježíš syna uzdravil. Jsou to silná svědectví. Musím vám říct, že si jich nesmírně vážíme, protože je to i určitý projev důvěry. A je to něco, co v nás ten seriál opravdu vyvolává. Je tady toho spousta ještě těch různých e-mailů právě na tady tohleto téma toho, jak prožíváme i tu skrytost. Nebudu to číst už všechno, zkusím se podívat, neboť čas se krátí, na e-maily, které jste nám poslali. Chvála Kristu, bylo by možné zařadit do archivu klubová sekce komentáře otce Libora Všetuly k jednotlivým dílům seriálu. Na tohle se ptáte často a já jsem si znovu dneska ještě ověřoval, už je to opravdu na spadnutí. Pokud půjdete na webové stránky tvnoe.cz, vpravo nahoře je klubová zóna, tam se zaregistrujete. A slíbil mi náš IT člověk, že pokud do 10 dnů plus minus, ale řekněme do začátku 4. série, by tam komentáře měly být k dispozici, protože, a to mě až dojímá, mnozí z vás považujete právě komentáře dneska už za nedílnou součást vlastně tady tohodle vysílání. Další reakce. Na výzvu, že se můžeme stručně vyslovit, jak vnímáme Chosen, můžu vyjádřit ve stručnosti
pouze slovo úžasný. Úžasný v tom, že přibližuje dobu, ve které Ježíš žil. Postavy jsou lidské i s jejich chybami. Tak tohle, tady je pak další otázka, která se týká také apoštolů. Je tady nápad udělat přehled apoštolů, protože někteří z vás se v tom ztrácíte, nevíte, který je který. Myslím si, že ten nápad je opravdu k tomu, abychom se nad tím zamysleli a třeba i vydali k vytisknutí grafiku, abyste se mohli orientovat v těch postavách. Další reakce. Dobrý večer, seriál The Chosen sledujeme s manželem od samého začátku. Jsem z něj unešena jedním slovem. Stáhla jsem si aplikaci, abych mohla sledovat dění kolem seriálu a také díly dopředu. Je to úžasné, ale nej, jsou komentáře od Libora. Jsem teologicky vzdělaná, ale ty komentáře mají velkou sílu a hodnotu. A ve 3. sérii mě velmi oslovil dialog malého Jakuba, i tam jsem se viděla, píše nám Pavlína. Jak jsem říkal, mnozí z vás opravdu reagujete také na ty komentáře. Ty vznikají vlastně dost spontánně, kdy se snažím vždycky podívat se na ten díl a aplikovat je vlastně do naší reality, abychom se s tím ještě víc dokázali stotožnit. Tak tolik, jenom jak to vzniká, někdy to jde s nás a někdy to jde hůř. Po skončení epizody číslo 8, která začne za chvíli, tak uvidíte komentář, který jsem se velmi těšil a je to zase, aspoň pro mě osobně, silné. A poslední, děkuji za krátký rozhovor s hercem malým Jakubem. Bylo to tak silné svědectví, které mě oslovilo, rozplakalo a zároveň hodně oslovilo. Děkuji, že tento seriál vysíláte, Jitka. Možná poslední jako SMS-kový. Tento výjimečný seriál je velmi potřebný dar od Boha. Vždy se na něho moc těším a i když je lidmi vyrobený, má obrovskou sílu. Pro mou rodinu i mé přátele přišel v pravý čas. Moc děkujeme. A další reakce. Píšete nám, voláte nám. My si toho nesmírně vážíme. Opravdu každý e-mail taky čteme, i když na něho úplně neodpovídáme, neboť opravdu starostí s vysíláním a výrobou je spousta. Ale opravdu jsme velmi vděční za to, že jsme dneska už součástí tady tohohle velkého celosvětového projektu a máme to privilegium ho uvádět na našich obrazovkách. Tak pojďme společně i na další sérii od 2.11. Přátelé, já